Peťa Jelínek, Fece, šel si na hřiště v závěr utkání, byla tam taktická varianta, Jirka Švarc si chtěl užít závěr divize i v poli, šel si do brány, minule si chytal celý zápas, věřil si, že si ještě ve svých 46 letech zachytáš divizi, prosím tě, po té, co si chytal před hodně lety v Aritmě? Už vůbec, kdyby mi to někdo řekl před rokem, tak mu řeknu, že se zbláznil, jako, že to vydržím vůbec a nesmysl. Zázrak. Jsem strašně rád, že jsem se toho mohl zúčastnit. Ty jsi se toho opřel, chytal si v podstatě potom záčko, za Bčko, jezdil si sáčkem. Ta odměna byla v minulém kole doma, kde jsi proti Dvoru Královýmu odchytal celý zápas. Jak jsi se cítil minule, když tam to lítnulo 90 minut? Dobře jsem se cítil, neměl jsem žádný větší problém. Trochu jsem se samozřejmě ze začátku obával, když v 20. vteřině už stříleli, tak jsem si říkal, Ježíš Maria, to asi bude velký hukot, ale pak už to bylo úplně v pohodě a v klidu celkem. No. Bohužel jsme prohráli, no, ale jinak. Dneska jsem vstupil v Krastavě, to bylo vyloženě závěr utkání, střídání s Jirkou. Přišla tam místo vyrovnání na 1-1, tam přišla branka, ale ten gol byl nádherný, ten náš to trefil fantasticky z dálky do šibenice. Bohužel to za to trefil dobře, za B jsem mi tam seběhli kluci, takže jsem úplně neviděl ten moment, kdy střílel a pak jsem jenom koukal, kde mi to vyplave, ale škoda hlavně, že si Jirka nedal gola, protože to by bylo úplně luxusní, kdyby ještě si mohl Jirka dát gola a třeba jsme udolali na penalty, bylo by to to by byl úplně zlatý hřeb, jako nic lepšího by se stát nemohlo, ale bohužel. No. Dneska tomu zápasu, my jsme tady nebyli horším týmem, v první půli šance, trefili jsme za zápas celkem 3 tyčky, Danem Urbanem, to se nevidí. No, nevidí, my jsme podle mě měli ten zápas v pohodě vyhrát, v první půlce jsme mohli vzít 3-0, 4-0 nebo 4-1, dejme tomu, a mohl to být klidový zápas, který jsme si mohli užít a oni v podstatě neměli nic, měli 3 střely na bránu, dali nám 2 góly, jako bohužel, no. Posunul si klubový rekord na postu gólmana, nastoupit v 46 v brance. Jirka Švarc říkal, že tohoto se bude těžko překonávat, že to nepřekonal ani Petr Pavelka, ani Jirka. Plánuješ pokračovat v kariéře nebo ukončíš na vrcholu? Tak uvidíme, co dovolí zdraví a jestli jaký bude někdo chtít, abych ještě dál chytal. To bude asi důležitý, ale jako úplně se nechystám končit, aspoň bych se, asi by mi to chybělo zatím. Peťo, děkujeme, byla to výborná sezona právě i kluby, jak jsme drželi pohromadě a těšíme se na tu novou. Věříme, že ještě jednu až více zvládneš. Díky. Uvidíme a děkuju.